Yashodananda
So we continue with our Jaiva Dharma seminar. Takže pokračujeme v našem Jaiva Dharma semináři. Does someone remember where we stopped yesterday? Pamatuje si někdo z vás, kde jsme přestali včera? Someone remembers? Někdo si vzpomíná? Rozhovor mezi Vrajanátem a Raghunátem, dá se Babaji. I didn't understand what. She said it in English that she said conversation between Vrajanat and Raghunadas Goswami. That's the whole thing. They stayed alone and he started ask questions regarding bhakti. Yeah, a little more precisely about sadhana and sadhya. Konkrétně to bylo o sádhaně a sadě. The means of obtaining this mercy is sadhana. Prostředek na získání milosti je sádhana. To obtain the mercy of Krishna, the Supreme Lord. K získání milosti Krishny, nejvyššího pána. Ishvara, the Supreme Controller. Ishvara znamená nejvyšší vládce. To receive the mercy of the Supreme Lord, then one has to take to the process of sadhana. Aby člověk získal přízeň nebo milost nejvyššího pána, tak se musí odevzdat procesu sádhany. Sadhana. It's a very important point, sadhana. Sádhana, to je velice důležitý bod. Sometimes we don't like sadhana. Někdy to tak moc rádi nemáme. Is it not? Není to tak? We rather would take rest. Raději bychom si odpočinuli. And no, we have to do our sadhana. Ne, musíme dělat svůj sádhan. Chanting our rounds. Zpívat naše kola. Going to the morning program. Chodit na ranní program. So many duties. Tolik povinností. Sadhana. This is sadhana. Tohle je sádhana. Sometimes it is nectarian, it is tasteful. Někdy je to nektarové a plné chuti. Sometimes not so tasteful. A někdy to zase tak chutné není. But whether we have a taste or we have less taste, doesn't matter. We have to perform sadhana. Ale ať už máme na to chuť nebo máme té chuti méně, tak na tom nezáleží. Prostě máme pořád vykonávat sádhan. Like medicine. Brát to jako lék. Whether we like medicine or not, we must take. Ať nám ten lék chutná nebo nechutná, tak si ho musíme vzít. If we want to improve our condition. Pokud chceme zlepšit naši situaci. So in order to receive the Lord's mercy, one has to perform sadhana. That's the beginning. Takže aby člověk získal milost pána, tak musí vykonávat sádhanu, to je začátek. And of course, even if we are very advanced in Krishna consciousness, still we have to perform sadhana. A samozřejmě, pokud jsme už velice pokročili ve vědomí Krishny, tak stále musíme vykonávat sádhanu. Also, of course, for the sake of teaching others. Samozřejmě také z důvodu učení ostatních. And the reward A odměnou of sadhana is called sadhya. Odměnou za sádhanu, tak té se říká sadhya. Sadhya generally means the goal. What you try to obtain through sadhana, then that's sadhya. Sadhya, to znamená obecně cíl, kterého chcete dosáhnout skrze sádhanu, a to je právě ta sadhya. On numerous occasions, Při mnoha příležitostech I have searched the Nyaya scriptures for a clue on these two matters. Jsem hledal v těch spisech Nyaya nějaký návod nebo nápovědu ohledně těchto dvou věcí. Vrajanata is talking. Teďka mluví Vrajanata. And have drawn a blank. A zůstal jsem bez jakoby prázdný z toho. Couldn't find in the Nyaya Shastra any clue of sadhana and sadhya. V těch šastrách Nyaya tak jsem nemohl najít žádný návod ohledně této sádhany a sadhy.
So kindly communicate to me your understanding of these two concepts, sadhana and sadhya. Tak prosím, sděl mi tvé pochopení ohledně těchto dvou věcech, a to je právě ta sadhana a sadhya. Sri Raghunath Babaji was a generous and noble-minded saint. Sri Raghunath Dasa Babaji byl velkorysý a vznešený světec. He had lived for a very long time at the Radha Kunda, Žil velice dlouho u Radha Kundu Vrindavan. ve Vrindavanu. As a student of the illustrious Srila Raghunath Das Goswami. A žil tam jako student zářivého Raghunatha Dasa Babaji, who was also known as the Das Goswami. který byl také známý jako Das Goswami. Every afternoon he had listened to the transcendental pastimes of Sri Gauranga. Každé odpoledne naslouchal o transcendentálních zábavách Sri Gaurangy, Narrated by the Das Goswami himself, které vyprávěl Das Goswami samotný. to a small enchanted audience. Malému, nepočetnému, zaujatému publiku. And there in Sri Radha Kunda, Raghunath Das Babaji would regularly discuss transcendental topics. Potom u Radha Kundu Sri Raghunath Das Goswami pravidelně diskutoval transcendentální témata. With Srila Krishnadas Kaviraj Mahashaya. Se Shri Krishnadas Kavirajem Mahashajem. And when they were impeded by doubts on a difficult esoteric point, A když byli trochu zmatení těmi pochybnosti ohledně ezoterických otázek, they would go to Das Goswami for clarification. tak šli za Dásem Goswamim pro vyjasnění. See, that's the system. To je ten systém. And there are any doubts, then we have to clarify these doubts. Že jakékoliv pochybnosti můžeme mít, tak je musíme vyjasnit. With the advanced Vaishnavas, advanced devotees. S pokročilými Vaishnavy, odanými. It is never good to let doubts linger in the mind. Není dobré nechat ty pochybnosti dlít nadále v mysli. Thinking that somehow they might go away. A myslet si, no oni nějak odejdou. No, they will not go away. Ne, oni neodejdou. They must be clarified. Musí to být vyjasněno. So we should always take to that process of consulting more advanced devotees in case we have some doubts. Takže musíme vždycky přistoupit tady k tomu procesu konzultace starších oddaných pokaždé, když máme nějaké pochybnosti. Our prime example is, of course, Bhaktivaibhava. Samozřejmě tím prvořadým příkladem je Bhaktivaibhava. Arjuna, he had doubts. Arjuna měl pochybnosti. And what did he do? A co udělal? Clarified with Lord Krishna. Vyjasnil si je s Pánem Krišnou. Doubts are disturbing. Protože ty pochybnosti jsou rozrušující. When we develop doubts, it will paralyze our enthusiasm to perform devotional service. Pokud se ty pochybnosti rozvinou, tak mohou paralyzovat naše nadšení pro vykonávání oddané služby. So these doubts are never good. Takže tyto pochybnosti nejsou nikdy dobré. At the present time, Raghunath Das Babaji was the most learned scholar in all Gauda Mandala. V současnosti, v té současné době, tak byl Raghunath Das Babaji nejvzdělanějším učencem v celé té Vraja Mandale. Having come here after the disappearance of Srila Raghunath Das Goswami, On tam přišel po odchodu Šrily Raghunatha Dase Babajiho, Goswamiho. and Krishnadas Kaviraj Mahashaya. A Krishnadas Kaviraje Mahashaye. The nectarian discussions between him and Paramahamsa, Nektarové diskuze mezi ním a Paramahamsou, Premadas Babaji, Premadasem Babaji, of Godrum, z Godrumu, on the topic of Krishna Prema were all known. o tématu Krishna Premy byli velice dobře známi. Rajanath's question evoked an immediate response in Raghunath Das Babaji. Vrajanátova otázka v Raghunathovi Das Babajimu okamžitě vyvolala odpověď. Who with great pleasure began to speak.
a on s velkou radostí začal mluvit. My dear Sri Nyaya Panchanana, Můj drahý Šri Nyaya Panchanana, any person inquiring about sadhana and sadhya, jakákoliv osoba, která se dotazuje na sádhanu a sadhanu, after the study of Nyaya, poté, co studovala Nyaju, is truly a fortunate soul. je skutečně nešťastná osoba. Because the prime purpose of the Nyaya Shastra is to prepare the seeker of truth. Takže to je šťastná osoba, protože právě účelem Nyáhy je připravit osobu, aby hledala pravdu. To analyze and compile the knowledge of sadhana and sadhya. Aby analyzovala a potom shrnula poznání o sádhaně a sadhě. Objectively. Objektivně. And without any prejudice. A bez jakýkoliv předsudků. On the other hand, na druhé straně, those who study Nyaya simply to become great controversial argumentators are merely wasting their precious time. Ti, kteří studují Nyáju jenom proto, aby se stali velice dobří v argumentování a řešení kontroverzních témat, tak pouze ztrácejí svůj vzácný čas. Often Srila Prabhupada he cautioned his disciples that don't waste your precious time. Šrila Prabhupada často varoval své žáky, aby nestráceli svůj vzácný čas. It's like another mantra which should always be present in our mind. To je jako další mantra, která by měla být neustále přítomna v naší mysli. Time is very precious. Čas je velice vzácný. It is so valuable that if you lose even 1 second, you cannot retain it, you cannot get it back. Je tak vzácný, že pokud ztratíte pouze 1 vteřinu, tak vy ji nikdy nemůžete vrátit zpátky. Just consider the nature of time. Jenom se zamyslete nad tou povahou času. Once lost, you can never get it back. This is amazing point. Jakmile to jednou ztratíte, tak už to nikdy nemůžete navrátit. To je úžasný bod. Because anything else we lose, somehow we can get it back. Protože cokoliv jiného, co ztratíme, tak či onak můžeme získat nazpátek. I lost my shoes. Ztratil jsem boty. You can get some other pair. Tak si můžete koupit nějaké jiné. So many things we can replace, we can again get it, buy it somewhere else. Tolik věcí můžeme nahradit, koupit je někde jinde. But you lose time, Ale když ztratíš čas, it's gone forever. tak je to navždy pryč. Cannot get it back. Nikdy to nemůžete získat zpátky. Not even 1 second. Ani 1 vteřinu. Oh, come on, what is 1 second? Ale běž, co je 1 vteřina? No, so it's gone. Ne, promiň, je to pryč. Such a powerful agent, time. Čas je takový mocný prostředek. Time controls everything. Čas ovládá vše. As Krishna states in the Gita. Jak říká Krishna. It's just ticking. Time is ticking away. You cannot stop. You cannot stop the time. Čas jenom tak odtikává pryč, vy ho nemůžete zastavit. It's Krishna, Krishna's energy. Je to Krishna, je to Krishnova energie. So time is always very precious. Takže čas je vždycky velice vzácný. And consequently we have to be cautious, careful, on guard what we do with our time. A proto následně, nebo z toho vyplývá, že si musíme být velice dobře vědomi, co děláme s tím naším časem. Satya is the tattva attained through the practice of sadhana. Sadhya je tattva, která je získána skrze vykonávání sádhany. Thus the method for realizing satya is sadhana. A proto metoda pro realizování sadhy je sádhana. Each jiva entrapped by Maya sees the satya objective differently. Každá jiva, která je chycená májou, tak se snaží dobrat toho cíle sadhy různým způsobem. Each according to its particular inclination and degree of realization. Každý v souvislosti individuálně podle svých náklonností a na základě míry své realizace. But factually, sadhana or sadhya is one.
Ale ve skutečnosti sadhana nebo i sadhya je jenom jedno. But because of variation in the tendency and adhikar of the conditioned jivas, ale vzhledem k rozmanitosti v tendencích a adhikár těch různých dživ. Now adhikar means like qualification. Adhikára znamená kvalifikace. Adhikar has many meanings. Adhikár má mnoho významů. Sadhya has been divided into 3 types. Sadhya se dělí na 3 typy. Bhakti, sense enjoyment. To znamená smyslový požitek. Mukti, salvation, liberation. Mukti, osvobození. And bhakti, devotional service. A bhakti, oddaná služba. Persons who are engrossed in materialistic activities, lidé, kteří jsou pohrouženi do materialistických činností, they always yearn for material pleasures. Tak vždy touží po materiálních požitcích. Consider bhakti as their sadhya. Tak oni považují bhakti za svoji sadhu. Their goal of life. Jejich cíl života. The Vedic Shastras are compared to a kamadhenu. A védská písma se přirovnávají ke kamadhenu. The wish-fulfilling cow. Ke krávě, která plní všechny přání. For a soul may obtain his desired object by following their respective prescriptions, Vedic injunctions. Protože člověk může splnit svoje touhy, pokud následuje pokyny, které jsou v těch védských písmech obsaženy. Moreover, with whatever motive a man turns to the scriptures, a navíc, ať už se člověk obrací k písmu s jakýmkoliv motivem, he finds his desires sanctioned by the Vedas. Tak díky těm védám, tak ty jeho touhy jsou jakoby povoleny nebo naplněny. For the materialistic person, the Kamakanda section of the Vedas promulgates bhakti as sadhya. Pro materialistické osoby ta karmakanda sekce véd tak vlastně poskytuje nebo dodává tu bhakti pro ně jako sadhu. The complete range of imaginable physical pleasures is delineated in the Kamakanda scriptures. Tak tady s těmi posvátnými texty karmakanda, tak jsou s nimi spojeny obrovská šíře materiálních požitků. The bewildered jiva craves especially for the delights of the flesh and the material world. Just stop with the flesh. Ta zmatená jiva tak touží zejména po masu. And the material world has been created to facilitate this desired sense gratification. A materiální svět je tak uspořádaný, aby poskytl vytoužené hmotné přání. Now this is an interesting statement now. Teď přijde zajímavý výrok. The essential pleasures a man experiences from the birth till death. Že tedy ty materiální požitky člověk zažívá od narození do smrti. By his body. Skrze tělo. Are known as aihika sukha. Tomu se říká aihika sukha. Aihika sukha. Aihika sukha. The worldly pleasures of this present life. Světské radosti tohoto současného života. When referring to the pleasures of the next life, a pokud mluvíme o požitcích příštího života, after death, po smrti, the enjoyment is called amutrika sukha. Ten požitek tomu se říká amuktika sukha. Amutrika sukha. Amutrika sukha. Of which there are many different kinds. A těchto požitků je velké množství. In the heavenly abodes of Lord Indra, na nebeských planetách král Indra, one sees the dancing of the beautiful apsaras, se jednou díval na krásný tanec nádherných apsár, drinks the nectar of immortality, popíjel k tomu nektar nesmrtelnosti, smells the fragrance of the celestial flowers in the Nandana Kanana gardens, pocitoval vůni nebeských květů v zahradě some garden. V nějakých nebeských zahradách. Beholds the splendor of the Indrapuri palaces. Díval se na tu nádheru těch paláců v Indrapuri. And landscapes.
a přilehlé krajiny. Listens to the fascinating singing and music of the Gandharvas. Naslouchal fascinující hudbě a zpěvu Gandharvů. I don't know whether we should continue. A ne, jestli měli ještě pokračovat. Feel some attract. Jsme se k tomu, tak nám to začalo třeba přitažlivé. Lives together with the damsels called Vidyadari. Tam žije s dámou, která se jmenuje Vidyadari. And so on. A tak dále. These are the pleasures in the paradise of Indraloka. To jsou ty požitky v ráji Indraloky. Ascending above Indraloka A když postoupíme ještě nad tu Indraloku, are the even higher planetary systems, tam jsou ještě vyšší planetární systémy. known as Mahaloka, Janaloka, Tapaloka, Brahmaloka, Je to Mahaloka, Tapaloka, Janaloka. corresponding to his ascension. The Shastric descriptions of sensual pleasure reduces in these planetary systems. As higher you go in these planetary systems, these sense pleasures, they reduce. Čím víc vy postupujete na těch planetárních systémech nahoru, tak tím více ten smyslový požitek snižuje. In contrast to those heavenly planets, V kontrastu nebo na rozdíl od těch nebeských planet, here on Earth, zde na Zemi, known as Burloka system, která je známa jako Burloka systém, sense enjoyment is on an extremely gross level. tak ten smyslový požitek je na extrémně hrubé úrovni. The higher one rises into the different celestial realms, Čím více člověk se postupuje nahoru v nejrůznějších nebeských sférách, the subtler are the senses and their objects. tak tím jemnější jsou ty smyslové objekty. And also the sensual pleasures are of a very subtle nature. A rovněž ty smyslové požitky jsou jemnější. That is the only distinction between all these realms. To je jenom to jediné, co rozlišuje od sebe tyto jednotlivé sféry. Otherwise, throughout all the planetary systems, the varieties of pleasure are ultimately just material sensuality. Jinak vlastně na všech těch planetárních systémech, tak je tady ten požitek založen hlavně na tom materiálním jako požitku. None of them can offer actual chit sukha. Žádný z těch požitků nemůže poskytnout skutečný čit sukha. It is chit sukha means transcendental joy, transcendental pleasure. Čit sukha znamená transcendentální radost a transcendentální požitek. They can only grant temporary happiness, material happiness, Tady může být poskytnutý pouze dočasný materiální požitek, which is experienced on the mental platform, který je zažíván na mentální úrovni, by the subtle body and by the mind. skrze smysl, tělo plné smyslu a skrze mysl. Some pleasures are experienced by the intelligence. Některé požitky jsou zažívány skrze inteligenci Some are by the false ego, a některé skrze falešné ego. as a transitory excitement. Je to jako transitor. Huh? Does it mean transitor? Transitory, another word for temporary. Je to prostě takové dočasné zrušení. Bhakti comprises of these mental and physical forms of stimulation. Bhakti v sobě zahrnuje tady to tělesné a mentální, jemnohmotné druh fyzické stimulace. Caught in the intricate labyrinth of karmic reactions, Zapletený do těch složitých karmických reakcí. the karmic activities adopted by a sensual person Karmické činnosti, které přijímá smyslová osoba, are his sadhana to fulfill his desires for bhakti. tak vlastně pro tady tu osobou i sádhanou je na dosažení té bhakti. Now there's a quotation now from the Yajurveda. Teď tady bude citát z Yajurvedy. Svarga kamo svamidham yajita. Persons who desire to enjoy
the sensual pleasures of the heavenly planets, lidé, kteří si chtějí požívat smyslové požitky z nebeských planet, must perform the Ashvamedha Yagya, musí vykonávat Ashvamedha Yagyu, the horse sacrifice. oběť koně. This is one of the sadhanas of a bhakti. To je jedna ze sadhan pro bhakti. You have to perform the horse sacrifice. Musíte vykonávat oběť koně. The Karma Kanda section of the Vedas recommends many other sadhanas catering to the cravings of a man for bhakti. A v Karmakanda kategorii V tak je popsáno mnoho sadhan, které vedou tady které jsou vytvořeny pro ty lidi, kteří chtějí dosáhnout bhakti. Like the Agnishtoma, for instance. Jako například Agnishtoma. Oblations offered to a class of devatas. Obětiny předložené třídě devatů. Known as the Vinda Deva Bali. Kteří jsou známi jako Vinda Deva Bali. And the Ishta Purta. Ishta Purta. Then one has to dig wells. Potom musí člověk kopat studně. Construct temples. A budovat chrámy. Perform similar works for the benefit of society. A vykonávat podobné činnosti pro prospěch společnosti. Darsha Paurnamashi one also has to perform. Rituals performed on the days of the new and full moon. Musí vykonávat rituály, které se vztahují k úplňku a k novoluní. All these rites and ceremonies aim at attaining benedictions from the devas, demigods. Všechny tyto rituály vedou k tomu, aby bylo dosaženo milosti dévů, polobohů. So this way the bhaktis, sense enjoyers are engaged in various types of sadhanas. Takže tímto způsobem ti, kteří chtějí bhakti, ti, kteří chtějí smyslový požitek, tak jsou zaměstnáni v nejrůznějších druzích sadhan. For the person with strong sensual desires, pro osobu se silnými hmotnými touhami, sense gratification is his goal sadhana. Tak pro ně je uspokojení smyslu cílem sadhjou. However, nicméně, there's a smaller population je tady malá část populace, who feel plagued and punished by the miseries of material existence. Kteří se cítí být vyděšení, potrestáni těmi hmotným životem. And thus consider the material creation as insignificant. Proto považují hmotné stvoření za bezvýznamné. These souls desire to break free from karmic entanglement. Tyto osoby se chtějí vymanit z tohoto karmického zapletení. In their opinion, podle jejich názoru, mukti, liberation alone is the actual sadhya. To samotné, jenom to mukti, osvobození, tak je skutečnou sadhjou. On this point, the principal scriptures like Bhagavad Gita agree. V tomhletom bodu základní písma, jako například Bhagavad Gita, souhlasí. Now there's a quotation from the Bhagavad Gita. Teď přijde citát z Bhagavad Gita. 9:21. 9:21. Titam bhuktva svargalokam vishalam kshini punya martya lokam vishanti. When they have thus enjoyed heavenly sense pleasure, když si dostatečně požili nebeských radostí, they return to this mortal world again. Tak se znovu vrací do tohoto smrtelného světa. That's the whole point. To je to celé. There's so much work has been done. Bylo uděláno tolik práce. So many sacrifices performed. Vykonáno tolik obětí. Just to finally attain the heavenly sense pleasures. Jenom proto, aby člověk dosáhl nebeských požitků. Then they enjoy there for some time. Potom si tam nějakou dobu užívají. And then when they especially enjoy in the Nanda gardens. A potom si zvláště užívají v těch Nanda zahradách. Then they hear the deep voice. Tak potom zaslechnou hluboký hlas. Unembodied deep voice. Takový nevtělený hluboký hlas. The translation of that, what that voice says, is go down. A překlad toho hlasu je jdi dolů. Because their pious activities results of being exhausted.
Protože výsledky jejich zbožných činností byly vyčerpány. And again they fall down to this world. A znovu klesají dolů do tohoto světa. So then those who get tired of that process. A potom ti, kteří jsou už z tohoto procesu unavení. So much work, and again we have to come down. Again we have to work so hard to go up to the heavenly planets. Again we fall down. What's the use of that? Tolik práce a potom jsme spadli dolů, potom zase musíme tolik tvrdě pracovat, abychom se dostali nahoru, pak zase spadneme dolů. Tak jaký je z toho užitek, tolik práce a nic? And then they strive for liberation, moksha. A potom začínají usilovat o osvobození, o mokshu. So translation of that Gita verse. Takže překlad tady toho verše z Gity. When they have thus enjoyed heavenly pleasures, takže když si dostatečně užili nebeských požitků, they return to this mortal planet again. Tak se vracejí do tohoto smrtelného světa znovu. From this verse we understand that bhakti is not permanent. Z tohoto verše můžeme pochopit, že bhakti není trvalá. The fruits of bhakti sadhana are therefore mundane and not spiritual. Takže výsledky bhakti sadhany jsou světské a nejsou spirituální, transcendentální. The actual sadhana of man, his real responsibility is to pursue the permanent, anything which is permanent. Takže skutečnou sadhanou člověka je, aby se snažil získat něco trvalého. See, that's also one important point. Tak tady ještě další důležitý bod. When we sometimes contemplate on what is reality in our existence, když někdy přemýšlíme o tom, co je realita naší existence, we should always ask this very question. Tak se musíme ptát na přes tuhle otázku. What is permanent, what is temporary? Co je trvalé a co je dočasné? Naturally, whatever is permanent, that is more important. Samozřejmě přirozeně to, co je trvalé, tak to je důležitější. What is temporary, it is less important. A co je dočasné, to je méně důležité. And we should always give emphasis to whatever is permanent. My bychom vždycky měli dát důraz na to, co je trvalé. Why? A proč? Because the self-soul is permanent. Protože my samotní, ta duše, ta je trvalá. And it is an incompatible situation. A potom dochází k nekompatibilní situaci. That the permanent spirit soul tries to enjoy or take shelter in something which is not permanent. It's an incompatible situation. Když ta trvalá duše se snaží užívat si nebo vzít útočiště u něčeho, co je dočasné, tak to je prostě nekompatibilní situace. In order to achieve this goal of mukti, aby člověk dosáhl cíle mukti, and the salvationist considers the four sadhanas enumerated in the scriptures, tak je tam ty sadhany jsou pro tohleto jsou vyjmenovány v písmech. for this particular sadhya as the only real and desirable sadhanas. A pro tyhle ten cíl, tak jsou jenom skutečné jakoby sadhany, jakoby ty, které jsou přány, které si mohou použít. Known as the sadhana chatushtaya. A jsou známy jako sadhana čatuštaja. Chatu means four. Jsou 4. The first one. A první, Nitya anitya vastu viveka. nitya anitya vastu viveka. Discriminating between eternal and temporary objects. Rozlišování mezi trvalými a dočasnými objekty. I gave you this already. To už jsem tady řekl. Then the second. A druhý, Iha amutra pala bhoga viraga. Renouncing enjoyment of the fruits of this world and the next. zříkání se plodů tady z toho světa a z příštího. The point is that those who want to attain liberation, they have to perform these sadhanas. Ten jde o to, že ten, kdo chce dosáhnout osvobození, tak musí vykonávat tyto sadhany. Now the third. Třetí, Shamadamadi Shakguna, developing 6 qualities, rozvinutí 6 vlastností, such as control of the mind and the senses, jako je ovládání mysli a smyslu. and 4, A čtvrtá sadhana, mumuksha, mukša, cultivating the desire for liberation. kultivování touhy po osvobození. As we mentioned before, the Vedas, like the wish-fulfilling Kamadhenu cow,
provide various and appropriate arrangements for the jivas. Jak jsme už mluvili o tom předtím, tak tyhle ty védy, tak podobně jako kámena, kráva, která plní všechny touhy, tak vlastně poskytuje všechno pro touhy dživ. To perform activities suitable to their desires. A vlastně jim radí, jak vykonávat činnosti, které jsou vhodné pro dosažení nebo naplnění jejich touhy. And particular level of consciousness. A závisí na určitém stavu vědomí. Thus, the Jnana Kanda section of the Vedas Proto Jnana Kanda sekce Ved has selected the Satya Sadhana theory tak tam vyselektovala různé Satya Sadhana teorie, in terms attractive to the salvationists. které jsou jako přitažlivé pro ty, kteří chtějí osvobození. In the view of the salvationists, Z pohledu osvobození, if after attaining liberation, když po dosažení osvobození the jiva still maintains his individual identity Jiva si pořád uchovává svoji individualitu and separate existence, a oddělenou existenci, then, so to say, the Jnanis, this form of mukti cannot be the ultimate sadhya. proto, tak říkají ty Jnani, tak ta mukti nemůže být dosažena touto stadium, Which in their opinion is to merge eternally into the existence of Brahman. protože podle nich jde o to získat trvalé splynutí s Brahmanem. Therefore, in the eyes of the salvationists, Proto v očích těch, kteří chtějí to osvobození, the highest limits of liberation extend to nirvana, ta nejvyšší úroveň osvobození dosahuješ k nirváně. merging eternally into Brahman. Věčné splynutí s Brahmanem. However, Nicméně, in actual fact, the truth is ve skutečnosti pravdou je, that the jivas are eternally individuals. že ty džívy jsou věčně individuální. So an option such as nirvana is totally impossible for them to attain. Takže ta možnost, že by dosáhli takovéto nirvány, je pro ně naprosto nedosažitelná. Now here Srila Bhaktivinoda quotes from the Shvetashvatara Upanishad. A zde Srila Bhaktivinoda Thakur cituje ze Shvetashvatara Upanishad. So that's a long quotation. We can go to that tomorrow. Je tady takový dlouhý citát, tomu se můžeme vrátit zítra. Hare Krishna. Such detailed knowledge. To jsou takové detailní znalosti. But it's very interesting to go through all these details, Ale je velice zajímavé skrze všechny ty detaily projít. which provide a more profound knowledge of all these different topics. Protože to poskytuje hlubší poznání o všech těchto tématech. So now we open a short discussion section. Teď zahájíme takovou kratší diskusní sekci. Any thoughts, any questions? Kdo má nějaké Any myšlenky, comments? otázky, komentáře? Yes. Môžeme chápať tú sadhanu aj ako teda činnosti, ktoré vyplývajú z našej varmy a ašmy? The question is, can we understand sadhana as activities which came out of our varna and ashram? Can you repeat this? If we can understand that sadhana is based on sadhana is based Baked? based Made. Based. B-A-S. E what? B-A-S-E-D, based. Oh, based. I didn't hear the S. Based. on our activities according to our varna and ashram. Ako mám napríklad ten príklad s Arjunom a s Kršnom. Kršna hovorí, aby si Arjuna plnil svoje povinnosti a na základe tohoto bude dosiahnuté to aj toho oslobodenia. I mean the example with Arjuna, when Krishna is telling him to do his duties, and according to this, he will get liberation. The sadhana depends on the sadhya. We just went through the whole section.
the sadhana, form of sadhana depends on the sadhya. Ta sadhana, nebo ta podoba sadhany, tak závisí na té sadhě. Therefore, whatever your varna or ashrama might be, Takže ačkoliv, ať už tvá varna a ashram je jakákoliv, if the sadhya is to return home back to Godhead pokud sadhou je návrat zpátky domů k Bohu and eternally take shelter in Lord Krishna's pastimes, a vzít trvalé útočiště v zábavách Pána Krišny, then there's only one sadhana. tak tady je jenom jedna sadhana. That is bhakti, devotional service. A to je bhakti, oddaná služba. But we will come to this point. You're jumping a little bit ahead. My k tomu dojdeme, ty si trošku skočil dopředu. We will come to that point. Že se k tomu bodu dostaneme. Any other thoughts? Ještě nějaká jiná myšlenka? Here is one. Why is everybody laughing? She was afraid of Mike. Because I also want to laugh. She was afraid of the mic. Now she's afraid to speak. Teď se bojím mluvit. So what's the question? Já jsem se chtěla zeptat. What did she say? I wanted to ask. No, v 11. zpěvu vlastně říká Krishna Udhavově, vysvětluje mu, že vlastně posilování kvality dobra se automaticky projeví transcendentální poznání. Automaticky. Což vlastně jako mě zaujalo a chtěla jsem se zeptat, jaký je vlastně rozdíl, když oni vykonávají ty oběti, tak to je vlastně taky rozvíjení kvality dobra. Tak jako, tam se asi jaký je rozdíl jako rozvíjet transcendentální poznání, při kterým, nebo posilovat kvality dobra, při kterým se rozvíjí automaticky transcendentální poznání a vykonávat ty oběti, při kterých asi se to nestane. So when I was reading 11th canto, the conversation between Krishna and Uddhava, Krishna is recommending that through empowering goodness, developing goodness, the transcendental knowledge will the transcendental knowledge. I don't understand the sentence. By developing goodness, the transcendental knowledge will automatically reveal. And the question is because it was through sacrifices is described. Jaký je rozdíl mezi těma oběťma, nebo ještě? Ne, jako jak vlastně to transcendentální poznání automaticky vyjeví skrz rozvíjení kvality dobra. A když vlastně oni dělají ty oběti, tak to je vlastně taky rozvíjení kvality dobra, tak je tam taky vlastně nakonec to transcendentální poznání automaticky samo jako projeví. So this is one thing that through developing goodness, the transcendental knowledge will reveal. And the question is that when they are making these sacrifices, it's also developing goodness, if or whether the knowledge will reveal also, in the transcendental knowledge will reveals also, the question is. What is the question? Automatically. She will translate the question. She's asking that it is said in the 11th canto that if we cultivate the mode of goodness, naturally we will receive transcendental knowledge. So she's asking if... Wait, I have a problem with that. Yeah. You can, just by cultivating goodness, you don't automatically develop transcendent knowledge. S tím já mám trošku problém, protože že tvrzení, to, že by se rozvíjením jenom kvality dobra projevilo transcendentální poznání, tak to není. We have to receive transcendent knowledge. To transcendentální poznání musíme obdržet. The
through the parampara system. Skrze systém parampary. So we have to look at, what her quotation or verse she refers to. We really have to look at it. Že bychom se museli podívat na ten verš, kterému se odkazuješ úplně přesně. How that has been, phrased and what's the purpose. Jak je to tam řečeno a jaký je k tomu význam. Anyway, so what's the question? Yeah, so that was basically the question, because she also thought that if we, for example, or people in general, if they perform sacrifices in a mundane way, then they also are developing mode of goodness. So then she was unclear whether through this process they will also get automatically... Well, one consideration is... Tak jedna úvaha je... I'm translating. Let's see. One consideration is Tak jedna úvaha. In our present society, especially in the Western countries, the mode of goodness, there's no connection with anything transcendental at all. Že v současnosti, zejména v západní společnosti, tak ta kvalita dobra nemá vůbec žádné spojení s nějakým transcendentálním poznáním. Like in a mode of goodness is to live in a forest. Třeba kvalita dobra znamená žít v lese. So nowadays, if you live in a forest, takže dneska, když půjdeš do lesa, how do you cultivate a mode of goodness? Tak jak tam budete kultivovat tu kvalitu dobra? I mean, the mood of goodness is there. Ta kvalita dobra tam je. But there's no connection with anything transcendental at all. Ale vůbec tam není žádné spojení s čímkoliv transcendentálním. But in the Vedic culture, ale ve védské kultuře, if you cultivate the mode of goodness, there's some connection with the transcendence. Když kultivujete tu kvalitu dobra, tak tam je nějaké spojení s transcendencí. Because if you would live in the forest, in the Vedic culture, protože kdybyste ve védské kultuře žili v lese, so many ashrams are there, tak je tam tolik ashramů, so many rishis are living in the forest. v lese žije tolik rishiů. Many of them, they perform sacrifices. A mnozí z nich vykonávají oběti. And they chant the holy names of the Lord. Oni zpívají svatá jména Pána. They have their spiritual sadhanas. Mají svoji duchovní sadhanu. Spiritual practices. Duchovní praktiky. So you also associate with that. Takže s tím by se také sdružoval. So there's a difference, when it is stated like this, just by cultivating the mode of goodness, one develops transcendental knowledge. Že tam je taky rozdíl, že když se řekne jenom tím, že člověk kultivuje kvalitu dobra, že dosáhne transcendentálního poznání. But not nowadays in our environment, in our culture. Ne v dnešní době, v naší kultuře, v našem prostředí. One becomes more, what's the English word, susceptible? One becomes more, more open. The interest for transcendental knowledge begins to develop when one cultivates the mode of goodness. Je to spíš tak, že když že to tam víc rozvíjí touha po transcendentálním poznání, když kultivuje tu kvalitu. Becomes more sensitive to transcendental knowledge. Bude citlivý k tomu transcendentálnímu poznání. By cultivating the mode of goodness. But it's not that automatically one develops transcendental knowledge. Tím, že bude kultivovat tu kvalitu dobra, ale neznamená to, že automaticky získá to transcendentální poznání. In the Vedic culture, yes. Tak v té védské době jo. Because you associate not just with the mode of goodness, but so many sadhakas, like I mentioned, yogis, rishis, Vaishnavas, you associate with them. Že tam budeš se taky sdružovat s těmi nejrůznějšími sádaky, jako jsou, jak jsem jmenoval už ty jogi a rishiové a Vaishnavové. Is there any difference between punya and sukriti? Like, are there synonyms per grammar, or is there any difference just in these two words? Punya generally means punya piety. Punya means generally piety. Otázka byla, jestli je nějaký rozdíl mezi slovy punya a sukriti, nebo jestli to jsou synonyma, tak odpověď začíná tím, že punya obecně znamená jako zbožnost. Yeah, of course, Srila Bhaktivaibhava explains that there are different types of punya.
Samozřejmě pak vyšlo Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že jsou různé úrovně té puně. Different types of piety. Různé druhy zbožnosti. Like a devotee, the life of a devotee, Vaishnava, or Vaishnavi, it is also pious life. Jako život oddaného Vaishnavy nebo Vaishnaví, tak to je zbožný život. But digging wells, constructing resort places for people, that is also pious activity. Ale také kopání studní nebo budování různých míst, kde mohou lidé odpočívat, tak to je taky zbožná činnost. A little more volume. That's also piety. Tak to je také zbožnost. But obviously these two pieties are different. Ale je viditelné, že tyto zbožnosti se od sebe nějakým způsobem liší. So there are different types of piety. Takže jsou různé druhy zbožnosti. Punya. Punya. Just to hear Srimad Bhagavatam, it is also described in the Punya. Jenom naslouchání Srimad Bhagavatamu, to je také popsáno jako punya. What is it, shloka? Jaká je to ten verš? Who remembers? Shrimvatam Slokasa Krishna, Punya Shravana Kirtana. Punya Shravana Kirtana. Punya Shravana Kirtana. Hearing Srimad Bhagavatam, reciting Srimad Bhagavatam, also punya. Naslouchání a recitování Srimad Bhagavatamu je také punya. But that's obviously transcendental punya. A tak to je samozřejmě transcendentální punya. Transcendental piety. Transcendentální zbožnost. Any other? Yeah. Ještě nějaká otázka? Mikrofon. If I understand properly, the sandhya, there are like different types. It can change, like from bhakti to mukti to bhakti, and on what like depends that what is our sandhya. It's like on the environment, or in our like our desire, or it's like our like piety, or I don't understand the question. That what on what depends our sandhya. If it is on the environment, or if it is on our desire, or So again, what depends on what? The sadhya, on what depends. Like we person, we have some sadhya, and one. On what does the sadhya depend? Yeah, yes. Ja som napýtal, že tam sú akože tie rôzne typy tej sady a oni sa môžu akože, môžeme ich zmeniť, hej? A na čom vlastne závisí tá sadhya, alebo ten náš cieľ, či to je na prostredí, alebo na našej túžbe, alebo je to ako z našich minulých zbožných činností. You explained already, it depends on our desire. Ty už to vysvětlil, vlastně to záleží na těch našich touhách. You answered your own question. Ty jsi si odpověděl na svoji vlastní otázku. So the goal in our life depends on what we desire. Cíl našeho života závisí na tom, po čem toužíme. What we desire, that becomes our goal in life. To, po čem toužíme, to se stane cílem našeho života. Some people who desire sense gratification, that becomes the goal of their life, to enjoy the senses. Lidé, kteří touží po smyslovém požitku, tak se cílem jejich života stane užívat si smyslu. And next we discussed, the salvationists. Potom se mluvili o těch, kteří chtějí osvobození. Their desire is to get out of this material world. Jejich touhou je dostat se pryč tady z toho hmotného světa. Desire is liberation. Jejich cílem je osvobození. So that is their goal in life. Tak to je cíl jejich života. And then of course we come to the devotees, Vaishnava. A potom půjdeme samozřejmě k oddaným Vaishnavům. Their desire is to return home back to God. A jejich cílem je vrátit se domů zpátky k Bohu. That becomes their sadhya. A to je jejich sadhya. And according to one's desire
end goal in life, then one accepts sadhana. A podle toho, těch tužeb a podle toho cíle života, tak si člověk vybírá tu konkrétní sadhanu. Following different rules, regulations, perform different activities. Následuje různé pravidla, předpisy, vykonává různé činnosti. Simple. Je to jednoduché. So yes, everything depends on what we desire. Ano, vše závisí na tom, po čem toužíme. And this is sometimes a bewildering point for devotees. A někdy je to pro oddané takový matoucí bod. Because in the beginning we think our sadhya and sadhana is very clear. Protože na začátku si myslíme, že naše sadhya a sadhana je velice jako jasná. But then later on we find out that my desire might change. Ale později si můžeme zjistit, že naše touhy se změnily. Sadhana, sadhya, very clear. Sadhana a sadhya je velice jasná. But then desire changes. Ale ty touhy se změní. And then we think now my sadhana also has to change. A pak si myslíme, takže teďka se ta moje sadhana musí také změnit. And therefore my sadhya also has to change. A proto se také musí změnit moje sadhya. That's the bewildering A to je matoucí for the devotee. pro oddané. Therefore, Proto it is always recommended to how to put it. Yet, always recommended to go through the gradual process of progression, of advancement. Proto se doporučuje procházet tím pokrokem jakoby postupně. That's always the recommendation. To je jako ta stále doporučení. Go through the process of Krishna consciousness gradually. Přistupovat k tomu procesu vědomí Krišny postupně. Not abruptly jumping. Ne, nějak tam násilně skočit do toho. Because then we might lament. To potom můžeme naříkat. What is that Prabhupada always gave? Prabhupada vždycky dával takový příklad. What is that jumping Ceylon? Big Lanka, big jelly. Not big Lanka. What is this? Big belly jump to Big Lanka melancholy. What? Big Monkey, big belly jump to Lanka melancholy. Big monkey, big jumping. Big Belly. Oh yeah, big monkey, big belly jumping. Lanka melancholy. Velká opice, velký pupek a skok na lanku melancholie. So beginning we are super enthusiastic. Že na začátku jsme velice nadšení. And our bellies are always filled with prasadam. Naše břicho je vždycky plné prasádem. So much energy we have, so much enthusiasm. Máme tolik energie a nadšení. But then jumping Lanka, going back home, back to God, then we begin to, that is very difficult. It becomes very difficult. We begin to lament. Když potom přijde na ten skok na lanku nebo na ten návrat zpátky k Bohu, tak potom se nám to začne zdát příliš obtížné a začneme lamentovat. The point is, the recommendation is a gradual process. Že se doporučuje postupný proces. First, you go through the first ashram very carefully. Tak nejdřív jděte do toho prvního ashramu velice opatrně. Get proper training. Získejte správný trénink. Then the next higher ashram. Potom ten další vyšší ashram. Not immediately highest ashram. Ne hned do toho nejvyššího. Like when back to the early days. Jako v těch dávných dobách. Now it's getting a little bit better. Dneska už je to trošku lepší. But in the early days, practically all the brahmacharis, they wanted to take sannyas. Ale v těch It was very clear. počátečních dobách, tak téměř každý brahmachari chtěl být sannyasi, to bylo velice jasné. The brahmacharis and next ashram sannyas. What's the problem? Takže brahmachari a jaký je ten další ashram sannyas, no tak co je na tom za problém? And a number they did. A hodně z nich to udělalo. But then melancholy came. Ale potom přišla ta melancholie, They could not maintain že to nemohli udržet, because it was not gradual. protože to nebylo postupné. Anyway, there's no loss. No nicméně nic se tím nestratilo. Yeah, that's the beauty of Krishna consciousness. To je krása Krišna vědomí. Even if we fail at an intermediate state,
I když selžeme na nějakém tom středním stupni, still there's no loss. tak stejně nic nestratíme. We always benefit. Vždycky získáváme prospěch. But to be more on the safe side, because the problem is if we fail, Problém je, že když poklesneme, we are not successful. tak nejsme úspěšní. Then we lose sort of the self-confidence. Tak můžeme ztratit část sebevědomí. We think it can even turn into a chronic condition. A může se to dokonce přejít do takového chronického stavu. That one starts thinking, I will never be successful. Že si člověk začne myslet, já to nikdy nedokážu. I will not make it. Nikdy to neudělám. It's too difficult for me. Je to pro mě příliš obtížné. That's the danger. To je to nebezpečí. And if one thinks that it's too difficult, I will not be able to do it, A když si člověk myslí, že je to příliš obtížné, že to nikdy neudělá nebo nedá, then one thinks I'm very fallen. tak si začne myslet, že já jsem velice pokleslý. And what does usually a very fallen person do? A co velice pokleslé osoby velice dělají? Taking shelter in Maya. Vemají útočiště u máji. So then one think that's what I should do. Tak se začne myslet, to je to, co mám dělat. So always better to make gradual steps. Takže vždycky je lepší dělat ty kroky postupně. And practice what you can maintain, A praktikovat to, co můžeme udržet. not just a couple of years. Nejenom pár let. What you can steadily maintain, that much you practice. To, co můžeš trvale udržet, tak tolik praktikuj. And maintain it. A udržuj to. And then wait for a natural progress A čekejte na postupný přirozený pokrok, based on steadiness, který je založený na stálosti, realization, experience. realizacích, zkušenostech. Now I feel comfortable Nyní se cítím pohodlně, in approaching a higher level, když přistupuji k vyššímu levelu, higher level of sadhana, k vyšší úrovni sadhany, higher level of renunciation, k vyšší úrovni odříkání and so on and so forth. a tak dále a tak podobně. Hare Krishna. Hare Krishna. I would like to ask you, when you speak about sadhana, about getting up in the morning, because I haven't read all books from Srila Prabhupada, so I have heard from devotees that when we get up before 4 o'clock, Lord Shiva is checking like who is getting up before 4 o'clock. And also I have heard that when we get up before 4 o'clock, it's mode of goodness. Like 5 o'clock is mode of passion, and after 6 o'clock we are influenced by mode of ignorance. And the last point I would like to mention that also I have heard that Srila Prabhupada said that who is not getting up before 6 o'clock, he is not able to get rid of from sex desire. And so this is the first thing. Then I have the last one. So what is your question? Já bych se chtěla zeptat, že jsem slyšela od různých oddaných, že jak je to se stáváním, že přes tuto hodinu jsem slyšela, že pán Shiva chodí kontrolovat jako oddané Vaishnavi a že když stáváme přes tuto hodinu, tak je to v kvalitě dobrá, když potom stáváme okolo 5, tak jsme ovlivněni kvalitou vášně a v 6 hodin tou tamagunou. A taky, že Srila Prabhupada říkal, že kdo nestává před tu ráno, tak se nezbavíte sexuální jako touhy. Tak jestli k tomu může něco Maharaj říct, že jsem všechny knihy nečetla ještě, tak jestli je to tak. The question is if you can confirm these statements she heard. I personally never heard about that part about Lord Shiva. I never heard that before. Já osobně jsem nikdy tady tu část o tom Shivovi, panu Shivovi neslyšel.
Some of you hear this before? Někdo z vás to někdy předtím slyšel? Ashwari, did you hear this? Where does it come from? To pochází. Yeah, from one devotee. From one devotee. From one devotee. Yeah, I know, it's interesting. Je to zajímavé. If that information motivates us to get up earlier, then it's confirmed. Pokud nás tato informace bude motivovat k tomu, abychom vstávali brzo, tak je potvrzeno. Fully confirmed. Je plně potvrzeno. And the other one? Ty další? The other information, what was it? The Srila Prabhupada before 6. Sexual desire. I never heard before 6, I only heard before 4. The one doesn't get up before 4, one cannot make progress in Krishna consciousness. Já jsem tady neslyšel to o tom před 6, ale slyšel jsem, že pokud člověk nevstává před 4, tak nemůže dělat pokrok ve vědomí Krišny. Srila Prabhupada gave thousands of lectures and he wrote thousands of letters. It might be somewhere, I don't know. Šla Prabhupada přednášel tisíce přednášek a napsal tisíce dopisů, a tak je možné, že něco takového někde zmiňovali, já to prostě nevím. The whole point is, the general, what we should take from all these quotations is, it is always auspicious to get up early in the morning. To, co si máme z těch všech různých citátů vzít, je, že je vždycky příznivé vstávat ráno. There's a German proverb. Říká se v Německu také přísloví. Morgenstund hat Gold im Mund. Ranní hodina má zlato v puse. Morgenstund means early in the morning. Brzy ráno. Hat Gold im Mund. It's like having gold in the mouth. Tak má zlato v puse, ta ranní hodina. That's chanting the holy name, gold in the mouth. Zlato v puse je to zpívání svatého jména. Morgenstund hat Gold im Mund. It's the best time for chanting japa. Je to nejlepší doba na zpívání japy ráno. I think everybody has experience. Já myslím, že každý s tím má zkušenost. When we get up early in the morning, že když vstaneme brzo ráno, like 3:30, latest 4 o'clock, 3:30, nejpozději ve 4, we take our shower, vysprchujeme se, put on tilak, naneseme si tilak, go to the temple room, jdeme do chrámové místnosti chant japa. a zpíváme japu. It's such a nice atmosphere. To je tak hezká atmosféra. I think everybody must have experience of that. Já myslím, že každý z vás to musel zažít. And when we get up after 6, Když vstaneme po 6, 6:30, 6:30, that is completely different. tak už je to úplně něco jiného. You cannot just sit down peacefully and chant japa. You're getting a little bit into the mode of passion. Nemůže si jenom tak sednout a zpívat japu, už se trošku dostáváš do té kvalitě vášně. While chanting japa, you always check your counting beats. A když zpíváte japu, tak se pořád díváte na počítadlo. 13 more rounds. Always checking the counting beats. Pořád tam klepete s tím počítadlem. But early in the morning chanting, it's much easier to get absorbed because you have time. A když zpíváte brzo ráno, tak je mnohem snazší se do toho pohroužit, protože víte, že máte čas. But starting chanting 6:30. Ale když začnete zpívat v 6:30, then in half an hour or a little more, there's greeting of the deities. tak víte, že za půl hodinu nebo trošku díl, tak je vítání And božstev. then I have to do so many duties. A pak musím dělat už tolik povinností. So you're very nervous and restless. Tak jste velice nervózní a taky nepokojní, neklidní. It's not the mode of goodness. Není to kvalita dobra. And the sadhana performed in the mode of passion is very difficult. A sadhana, která se vykonává v kvalitě vášně, je velice obtížná. And also the entire surrounding. A také celé to okolí. So already everything is getting so active. Tak všechno začíná být tak aktivní. Delivery trucks are coming to the stores, to the shops. Přijíždějí ty nákladáky do obchodu se zbožím. People are running to the metro. Lidé běží na metro. Mode of passion. Kvalita vášně.
and it's difficult to your sadhana. Tak je potom obtížné dělat tu svůj Like chanting and reading, jako je zpívání a čtení. thinking of Krishna Myslet na Krišnu. becomes much more difficult. Je to mnohem obtížnější. So we should always attempt to perform our spiritual sadhana early in the morning. Takže bychom se vždycky měli snažit vykonávat svoji duchovní sadhanu brzo ráno. However, there might be circumstances Nicméně mohou být různé okolnosti. that it is not possible to do it early in the morning. Pokud není možné to vykonat brzy ráno. So it is not then it is impossible to perform sadhana. Tak není nemožné jako vykonávat svoji sadhanu. When we are sincere Pokud jsme upřímní and due to circumstances I can only chant my rounds later, a kvůli okolnostem já můžu čentovat ty své koleno později, it doesn't matter, Krishna will help. tak na tom nezáleží, Krišna pomůže. We are sincere. Pokud jsme upřímní. There are no hard and fast rules for chanting the holy names of the Lord. Nejsou žádná strohá ani přísná pravidla pro zpívání svatého jména Pána. Any time, any condition, any place we can chant. Kdykoliv, na jakémkoliv místě a za jakékoliv okolnosti můžeme zpívat. But because we are sadhakas, Ale protože jsme sádhakové, it is more helpful to do it early in the morning for us. tak je pro nás mnohem víc nápomocné, když zpíváme ty kola ráno. One last question. Poslední otázka. Yeah, yes. Hare Krishna Maharaj, it is stated that even if Kanishta Adhikari dies, then I think 10 or 14... If he dies? Yes. then 10 or 14 generations of one's ancestors will be liberated. Does it mean that Krishna will help them to develop the desire to go back to Godhead, or how can we understand that? Krishna will help us. Help to the ancestors of departed Kanishthadikari or Madhyamadikari, of course, a devotee who dies, one's ancestors will be liberated. But what does it mean? What does that liberation mean? Yeah. Chceš to přeložit, prosím? Tak říká se, že když oddaný zemře, tak dokonce i Kanishthadikari, tak 10 nebo 14 generací bude osvobozeno. There's so many different types of liberation. Je tolik různých druhů osvobození. You can become liberated from your karmic reactions. Můžeš být osvobozená od svých karmických reakcí. You can become liberated from material existence. Můžeš být osvobozená z hmotné existence. Or you can return home back to Godhead. A nebo se můžeš vrátit zpátky domů, zpátky k Bohu. Different gradations of liberation are there. Jsou různé úrovně toho osvobození. It obviously depends on the consciousness of the devotee who departs from this world. Tak to závisí na vědomí toho oddaného, který opustil tělo. According to his purity of his Krishna consciousness. Záleží na čistotě jeho Krishna vědomí. The ancestors they benefit accordingly. Tak v poměru, nebo podle toho odpovídajícím způsobem si budou mít prospěch ty jeho potomci. So we should always strive to become fully Krishna conscious. Takže bychom se měli vždycky snažit být plně si Krishna vědomí. Then there will be full benefit and full liberation. Tak potom z toho bude plný prospěch a plné osvobození. Going back to Krishna's abode. Návrat zpátky do Krishnova sídla. Hare Krishna, thank you very much. Srila Prabhupada ki jai, Srila Bhaktivaibhava Thakur ki jai, Gaur Premanand.